Že aby bylo jasno, chtěl bych si před očima vytvořit tvůj obrázek. Ležíš teď v posteli a na sobě máš... Absolutně nic, Jay. Absolutně nic? Jsi úplně nahá? Ne, mám krajkový kalhotky. Tak ty zbožňuju, řekni mi, sprchovala ses ráno? Ano. Zajímal by mě východ ze sprchy. Je tam závěs? Ne. Nebo sklo? Ano, sklo. Tak sklo. A je zamlžené? No, je tam spousta páry, Jay. Spousta páry, výborně. Spousta páry. Začíná mě to rozehřívat. Tak a teď mi řekni pravdu. Řekni Jayovi pravdu o tom, jak vypadá. Mám fantastický tělo. Fantastický tělo? To znamená, že obličej máš jaké? Je jako zadek paviána? Jay, ty jsi strašný sprosták. Ten chlap je hrozný. To jo. Kdyby jsme byli všichni stejní, byla by na světě hrozná nuda. Či to díky, že jsi zavolal. Ahoj. A teď mám pro vás několik zajímavostí. Takže lidičky, mám docela zajímavé novinky. Vypadá to tak, že se Terrymu Malloyovi nepodařilo skoupit úplně všechny hlasy městské rady. Věřte nebo ne, ale Ken Egan hlasoval proti němu. Je taky tak trochu špína, ale to se netak... Terry Malloy. Ahoj, posloucháte vysílání, že je. Proboha, co to děláš? Vám se ten idiot zdá zábavný? Ne. Jestli nás ta velká huba vyřadí ze hry, tak máme po kšeftech. Takže se o něj postaráte. Ano. Ano. Tak se ukažte. Ahoj, Kene. Víš, proč jsi tady, že? Kene, s tou páskou na ksichtě ti vůbec nerozumím, takže když se tě budu na něco ptát, jen kejvej hlavou, jo? Tak, holku. Pokud si dobře vzpomínám, domluvili jsme se, že moje firma si vezme na starost městský odpad. Mám pravdu? A ty, Skene, včera hlasoval proti tomu. A to byla chyba. Tak teď se za to trochu projedeš. Ven s ním. Tak pojď, jdeme. No pojď. Hej, Joey, jsem s ním. Kene, to je teď tvoje auto. Když jsi do toho šel, věděl jsi, na čem jsme se dohodli. Ale teď vidím, že musíme náš vztah ukončit. Televize Nova uvádí americký seriál. Slídí ulicemi s cílem hájit spravedlnost. Jeho původ je tajný. Jeho technologie spadá do 21. století. Jeho existence je oficiálně popírána. Jeho přítomnost však popřít nelze. Dokonalá zbraň pro nejistou budoucnost. Zmije. Celý odpoledne se snažím sehnat lístek. Udělal jste 27 přestupků za měsíc. Vytvořil jste nový rekord. A co po mně chcete? Kdybych jezdil pomaleji, tak jsou za chvíli moje fotky na každým rohu. Aspoň ve městě byste měl jezdit pod 9. Tady je! To je on! Pane Malloy, co nám řeknete o radním? Je to pro naše město velká rána. Všem nám bude velice chybět. Dámy a pánové, řeknu to jednou a pro všechny. Likviduji auta a ne lidi. Moc mě mrzí, co se stalo radnímu. Takže Malloy zase o vlásek unikl vězení. Co to bylo tentokrát? Jeden železničář našel tělo radního Egana ve slisovaném autě, které vlak vezl do Omahy. Obvinili Malloye? Vyklouzl jen tak. Trocha peněz a síly a je na svobodě dřív, než zazní rozsudek. Přesně tak.
Už k tomu nemám co dodat. Nemám, co bych dodal. Nic, co bych dodal. 3 hodiny, Jessico. 3 hodiny jsem tam musel odpovídat na jejich stupidní otázky. Dělal jsem, co šlo. Jo, ale až budu mít zase problémy, tak to dělej trochu rychleji. Ano. A kolik mi to stálo? 30 táců. Máš nějakou dobrou zprávu? Náš člověk na státním zastupitelství říká, že zřejmě dojde k soudnímu vyšetřování. A pokud ano, tak budou šťourat do všeho. Zdá se, že budeš mít spoustu práce. Co po mně ještě chceš? Ochranu. Platím ti spoustu peněz, abys mě ochraňovala, Jessico. Takže mě neříkej, že můžu ztratit všechno, na čem jsem celý život pracoval. Jak chceš přesvědčit státního zástupce, když tě Jay Lowry denně z rádia osočuje? Chceš snad říct, že ten tlučhuba Jay Lowry a ta jeho sebranka blbců má tady víc důvěry než já? Tohle jsi mě chtěla říct? Ne, to ne. Jen říkám, že ho lidi poslouchají. Teď poslouchej ty mě. Já se o Lowryho postarám a o každého, kdo se mi postaví do cesty. A pamatuj si, když padnu já, padneš i ty. A věř mi, tvůj pád bude bolet mnohem víc než ten můj. To ti slibuji. Měj se krásně. Jsem naštvaný? To se můžete vsadit, že jsem naštvaný. Všichni v tomhle městě by měli být. Všichni kvůli tomu našemu Donu Corleonovi Terry Malloyovi. Řeknu vám něco, co o Terry Malloyovi ještě nevíte. Terry Malloy plní kapsy všech představitelů našeho města. Od městské radnice posledního poldu na ulici. A věřte mi, jak si je koupí, jsou jeho. A když je vybočí z řady, hádejte, co pak, už je neuvidíte. Tím jsem myslel Kena Egana. Všichni už teď víme, že Ken Egan byl špinavý politik, sedící na 2 židlích. Já ale navrhuju, aby jsme vzali tu jeho pomačkanou autorakev, vystavili ji na náměstí a vzdali mu čest slavnostním pochodem v pravé poledne, protože on byl na radnici jediný, kdo měl odvahu postavit se Terrymu Malloyovi. Terry Malloy je hmyz. A víte, co děláme s hmyzem? Rozmáčkneme ho. Říkám vám, můžete se pokusit spláchnout ho do záchodu, ale víte, halo? Co se stane? Ano, ten posloucháš to? Jo, poslouchám. Dobře. Zítra bude poslední vysílání Jay Lowryho. Rozumím. Zařiď to. Ahoj, jste ve vysílání. Ahoj, Jay, tady Olga. A tady Astrid. Vy jste sestry? Dvojčata. Dvojčata. A jste identická dvojčata? Ano, Jay. A bože, a jste stejné úplně ve všem? Je tu jenom jeden malinký rozdíl. A poslouchejte, proč mi sem ten rozdíl nepřijdete ukázat? Moc rádi bychom se s tebou sešli a zjistili, jestli ho objevíš. No, já se na to rád podívám. Za jak dlouho jste schopni sem do studia dorazit? A kdy se ti to bude hodit? Hned teď, přijďte sem, mé milé dámy. Musíme poslouchat tuhle hrůzu. No, Vestlejková, co je pro vás hrůza, je pro jiného zábava, víte? Ellie! Co vy na to? Na co? Na ten brak, co poslouchá Franky. Promiňte, ale nedávala jsem pozor. Jay Lowry. Moc o něm nevím. Vlastně jsem jeho show nikdy neslyšela. Kde žiješ? Ty jsi neslyšela o Jayovi Lowrym? Já na to nemám čas. Mně stačilo slyšet ho jen jednou a vím, že je hnusnej a nenávidí ženy. A vidíte, a v tomhle se mýlíte. Jay Lowry proti ženám nic nemá. Ten si žen moc váží. Skoro tak jako sám sebe. Tak vidíte, to je chlapská záležitost. Nepochybně. Ahoj, Jay. Před pár dny jsem byl večer s kamarády venku a profičelo kolem nás to tajemný stříbrný auto a frčelo si to pěkně. Opravdu si ho viděl? Fakt jo. Teda neviděl jsem, že by třeba střílel rakety. Prostě jen profrčelo a zmizelo ve tmě. Co se to ve městě děje? Vypadá to, že tu máme nějakou hlídku, která se projíždí v děsivě vyzbrojeném autě. Zajímalo by mě, kdo to vlastně je, kdo se zatím skrývá. Pokusíme se to zjistit. Jestli je to policie, tak vám garantuju, že tahle vražedná zbraň na kolech je dalším krokem k fašistickému policejnímu státu. Idiot, měli by ho vyhodit. Už ho nemůžu poslouchat, promiňte. Jen klid. Dobře, no, mě se vůbec nezdá špatný. Myslím, že by vaše show byla perfektní, kdybyste nemluvil jako kanál. Proč teda neposloucháte toho zatraceného Johna Teše? Nechápu, jak můžete říkat takové okrozlo. Protože mě tak vychovali, vážená. Na nic lepšího se nezmůžeš, ty chudáku. Oh, Leone, nedovedeš si představit, jaký to je, když tě pasují na chudáka. Další posluchač. Lowry, myslím, že lidem kolem toho auta bychom měli gratulovat. Ale, děvče, jak se jmenuješ, budeš pořádnej kus. Promiňte.
Já mluvím o tom autě. Ano, ano, já zase o tom, že jsi Leone, miláček dne. Hej, děvče, vyhrála báječnou cenu. Je to sobotní večer se mnou, ale ještě maličkost, než dostaneš tu fantastickou možnost. Jaký máš míry? Co to má společného? To má společný všechno. Řekni mi velikost podprsenky zlato. Ty odporný prase. Vesničánka s velkým zadkem bez smyslu. Špatné číslo. Zřejmě jsem se trpěl, vážení posluchači. Vím, že budete smutní, ale dnešní show končí. Leone, můžeš jít domů. Díky vám všem, kteří jste mě poslouchali. Naslyšenou. To je krása. Jeji, rád bych ti představil novou pracovnici. Amanda Vixová. Dělám vysílání na univerzitě. Zbožňuju vaši show. Jo? Jsi moc milá. Kdybyste někdy něco potřeboval... Právě se chystám k odchodu. Přivezla bys mě auto? Ano, ráda. Dobrý, Karle. Když něco bouchne, přijde Bob Romero. Cameron, kde se mě schováváš? Byla jsem převelena. Neříkej, co děláš? Pracuju v týmu, který chrání korunní svědky, vysoké hodnostáře a tak podobně. Chceme nabídnout Laurimu naše služby. Veřejnost je teď značně pobouřena útokem na osobnost tak známou z rádia. Chudák holka, chtěla si šplhnout. První den v práci. Jo, nějaká stopa? Čistá práce, musel to udělat profík. Musím běžet, Bobe. Ráda jsem tě viděla. Měj se. Proč k tomu zavolali nás? Kapitán si myslí, že je zatím tady Malloy a že to zkusí znovu. Když se přilepíme na Lauryho, mohli bychom ho tentokrát dostat. A když Laury ochranu odmítne? I tak se ho máme držet jako klíště a čekat na další útok. Věřte mi, že to nebude žádnej med. Myslíte, že věřím policii, že mě ochrání? Po těch mých kritikách to mohla být i jejich pomsta. Kritizujete městskou policii, ale to se mě ani trochu netýká. Váš hlas jsem už slyšel, nebo ne? Ne, asi ne. Můžeme pokračovat? Amanda Vixová nevinně zemřela místo vás. Myslíte, že bych to nechtěl změnit? Tak spolupracujte. Ať už to byl kdokoliv, zkusí to znovu. No tak potom si teda najmu tělesnou stráž a budu vědět, kdo ji plete. Radím vám zrušit tu dnešní autogramiádu. Výhruška? Jestli budete omezovat má práva, budete mít co dělat s mými právníky. Staráme se jen o vaše bezpečí, pane Laury. Žádnej strach. Já už se o sebe nějak postarám. Víte, proč mají lidi člověka, jako jsem já, tak rádi a zároveň ho tak nenávidí? Protože jsou lační po pravdě. A chtějí nějakou zábavu. Kdyby mi fanoušci zjistili, že Jay Laury něco tají, byl by to můj konec. Řekl vám už někdo, že jste užvaněnej tlachal? Lec kdo? Moje vizitka, kdyby něco. Ne, detektive Westlakeová, můžete tu chvilku zůstat sama. Dobře, potřebuju jít na vzduch. Podívejte, cítím, že to mezi náma zrovna dvakrát neklape, vidíte. Neměli bychom si to nějak vyjasnit? Nejsem zrovna váš typ. Můj typ? No, vás nezajímají venkovanky s velkým zadkem bez smyslu pro humor. Ahoj, Terry. Ahoj, Bobe.
Přestaň! Řekni mi jeden důvod, proč bych tě neměl zabít. Udělal jsem to dobře, jenom tam nasedla nesprávná osoba. U 19letou holku to roztrhalo na kusy. Byla to něčí dcera. To je svinstvo a já svinstvo nesnáším. Mám ještě jeden plán. Tak ty máš ještě jeden plán. Dám ti ještě jednu šanci. Ale tentokrát už to nezvorej, Bobe. A když to zvoráš, tak uteč někam daleko. Někam, kde tě nenajdu. Ne. Půjde běžky. V policejní zprávě je uvedeno, že k výbuchu bylo použito 5 liber výbušnin. Plastická směs, kterou vyrábí Trimerova společnost. Kdybychom se jim nabourali do systému, možná bychom zjistili, jestli se něco posílali. Jsem rád, že jste tady. Nechcete jít večer se mnou? Jay Lowry bude v Královském divadle podepisovat svou novou knihu a bude se to živě vysílat. Tak on i píše. To nevíš? Je to trhák, čeká se obrovská tržba. Já na řeči moc nedám, ale tu knihu bych si přečetla. Přidělovali čísla, aby se lidi netlačili. Podívejte, 3. Nemohl jsem mít větší štěstí. Co říkáš, Koule? Myslím, že když se tam objevíme, udělá z toho obtěžování policií. Vaše škoda. Tyhle akce bývají někdy pořádně divoký. Tak ahoj. Už jsem v Trimerově společnosti. Kam zase jde? Sáhnout si Laurimu na rukáv. Choval se tak, že bych ho nejradši praštila. Je mi z něj špatně. Zásilky. Ve Spojených státech není používání této výbušniny povoleno. Všechny dodávky jdou jen armádě nebo za oceán. Podívej se. Zásilka Wernerově společnosti. Mnichov, Německo. Nevyrábí tam popelářské vozy? Jo. A 6 vozů zakoupila právě Malojova společnost. Minulý měsíc. A určitě s výbušninou uvnitř. Maloj je v tom pumovém atentátu až po krk. Laury mu pěkně komplikuje život. Ellie, dones mi prosím tě detektor. Počkejte. Koule, snad nechcete jít čmuchat na tu autogramiádu. Podívejte, Maloj se rozhodl zabít Lauryho a nepřestane, dokud to neudělá. Jestli se ukážete v tom divadle, Laury tam může vyvolat skandál. Jo, a když tam nepůjdu, Frankie a další lidi můžou zemřít. Koule! Hier. Hoppa. Okay, es geht los. Mal sehen. Auweia. Die sind ja, das ist ja großartig. Könnte ich Ihre Karte sehen? Welche Nummer haben Sie? 4. 4? Das ist ja perfekt. Ich bin nämlich... Protože já mám 3. Takže kdybych se mohl vmáčknout tady před vás. Díky. Ahoj, jak je pěkný sweater. Díky. Děkuji vám, že jste přišli. Já jsem to skoro nezvládl. A vzhledem té tragédii, která se dnes stala před naším studiem, bych rád řekl, že věnuju $10,000 rodině Amandy Vixové. Jo. Milá holka, znal jsem ji jen chvíli.
A chtěl bych říct, že jestli si někdo myslí, že mě zastaví, že nebudu říkat to, co si myslím, nebo že mě odradí od setkání s fanoušky a nenechá mě vydělávat, ať mi políbí záda, jasný? Aha! Dobře, takže teď vám podepíšu ty knížky. Co vy na to? Hm? Tak jdem rovnou na věc. Snadno a rychle. Pojďte, holky, pojďte sem, budete mi krýt záda. Podívejte na toho chlapce. Konečně se dočkal. Pojď. Jak se jmenuješ? Anthony. Anthony, můžu napsat Tony? Jo. Určitě, nezabiješ mě? Stám se ti atraktivní? Měj se, Tony, a ať se ti to líbí. Díky. Ahoj. Ahoj. Nemůžu uvěřit tomu, že vás tu vidím. Tohle je Amerika, děvče. Sny se stávají skutečností. Jak se jmenuješ? Můžete napsat pro Tracy? Tracy. Z lásky. Samozřejmě. Běžte. Můžu se tě na něco zeptat, Tracy? Jsou opravdoví, nebo ti k ním trochu pomohl doktor Silikon? Co tím myslíte? O, můj bože, pojď se. Promiňte. To nic, to je dobrý, to je pořád. Nic se nestalo. Tak pojď, dej taťkovi pusinku. No tak, dej mi velikou. S dovolením. Promiňte. A buď hodná. Chceš tu knížku? No jasně. A umíš číst? No. Ahoj, padre, ještě jsem se nevzpamatoval. Že bych si taky zvedl tričko, ale nechci přivést všechny ty dívky k šílenství. Jo, jasně, nech si svý tajemství. Jo. Komu jí mám věnovat? Frankýmu, příteli a dobrýmu chlapovi. Dobře, příteli a dobrýmu chlapovi. Ještě tuhle, můžu ti říkat Jay? A tuhle, prosím tě, mému strýci Francisovi, říkáme mu taky Franky. Máte v rodině fantazii, co? No jo, jsme Italové. Tady je. A ještě ty tuhle. Máš tři? No to víš, ta je... Neotvírej to! Koule, pozor, to Franky, je to bomba! To má znamená... Co to má znamenat, člověče? Vypadněte odtud! Nechte víc! Mějte s sebou! Vy vůči! Utíkejte! Červený auto! Červený auto! Jak mám věřit, že to není pás? Tak tady zůstaňte. Sejdeme se u tebe. To je ten chlap s bombou. To je jenom panák. Já jsem to slyšel. Děkuju. Děkuju, že jsi mě zachránil život. Dělám jen svou práci. Jo, tak. To si tě teda vážím. Takhle Jay Lowry nikdy nemluví, že? No, víš, nech si to radši pro sebe, jo? Veslejková, tady Koule. Co je Koule? Maloj právě podnikl další útok na našeho miláčka z rádia. Je zraněn? Ne, je v pořádku. Poslouchejte, jedu k Frankymu, přijeďte tam a domluvíme se, co dál. Já vím, co bych nejraději udělala. Je ještě pořád naštvaná za ten velký zadek? Zřejmě jo. Kdo dělal ten interiér? Matt Helm? Tady počkáš, než zjistíme, co má Maloj za lubem. Ty seš šéf, bez tebe ani krok. Jay, ahoj. Tak, jak se ti to líbí? Dobrý, co? Podívej se, ten panák. Tak to ti moc děkuju, Koule, za tu přezdívku. Westlakeová. A nevypadá vesele. Jdu si pro pivo. Trochu tě provedu. Tohle je můj nejoblíbenější pokoj. Kouříš doutníky? Uděláme si oslavu. Nechci, aby Romero mluvil.
Doktor říkal, že je v kritickém stavu. Stupidní Polda neumí ani chcípnout. Jessico, žádám tě o laskavost. O jakou laskavost? Aby se Romera dnes do půlnoci osobně oddělal. Terry, já jsem právník, ne vrah. Budeš tím, čím budu já chtít. Zabiješ Romera. Nebo zabiju já tebe a celou tvou rodinu. A co bude s Laurim? O toho se postarám. Jestli ho najdeš. S jeho velkou hubou? Nevydrží být schovaný. Jessico? Tohle to uděláš. To snad není pravda. Znala jste Romera dobře? Poručík ženyní jednotky. Dnes prohlížel vrak toho auta u studia. Myslela jsem, že je dobrý. Jo. A trochu si přivydělával vraždama. Podívejte se, Romerův bankovní účet. Nevidím nic zvláštního. Jistě, ale podívejte se na účty jeho dětí. 18, 12, 10 tisíc. To už je pěkný kapesný. Jo, a hotově. Měl ještě jednoho zaměstnavatele. Třeba Terryho Maloje? To určitě. Ale jako vždycky nemáme žádné důkazy. Možná, že nám Romero něco řekne. Myslím, že malá návštěva mu nemůže uškodit. Pojď, Ellie, představím ti famózního Jaye Lauriho. Už se těším. Když balíš ty ženský a podaří se ti je dostat do studia a řekneš jim, aby si sundali část oblečení, opravdu se slíknou? Jak se máte, chlapci? Koule! Právě jsme se s Jayem bavili o těch příjemnějších stránkách vysílání. A tohle je další členka vašeho týmu? Ellie Ferrová, Jaye Lauri. Okouzlující. Věřil bys tomu, že dodnes neslyšela o tvým vysílání? Neposkvrněná. Od dnešního rána už ne. Jste mi povědomá, modelka nebo herečka? Promiňte, víte, rádi bychom s Jayem pokračovali v tom rozhovoru, který jste nám před chvílí přerušili. A můžete nás prosím na chvíli omluvit? Co je? Jaye? Hned jsem zpátky. Poslyš, když mě má někdo hlídat, proč to nemůže být Ellie? A Frankyho si vem sebou. Jaye, je dost těžký vyhodit někoho z vlastního bytu. No a kde bydlí ona? Půjdu k ní. Ty nikam nepůjdeš. Slíbil jsi mě, že když tě dostanu do bezpečí, budeš se řídit našimi rozkazy. Už musím jít, hoši. Moc mě těšilo. Naschledanou. Ty, Franky, donesl bys mě trochu čaje? Začíná mě nějak škrábat v krku. Jasně, Jaye, musíš si přece chránit svůj vzácný hlas. Zlatej. A nech ho vylouhovat, aspoň měsíc. Já se z něj zblázním. Takže, Koule, už dost tajností. Kdo vlastně jste? Už jsem ti to říkal, jsem federální agent a pomáhám policii. Jo? A kdo jsou ti další tři? Jsme členové speciálního týmu pro potírání zločinu. Tak to je jasný, jsme na stejné lodi. No. Rozdíl je v tom, že já sedím na zadku a kecám a vy jste už konečně začali jednat. Ano, vlastně jsme partneři, že? Jo. Jsme jeden tým. Ale musím se tomu smát. Jo, ale nemluv o tom. Nechci, aby lidé věděli, že jsme legrační i ve skutečnosti. Ty teď někam jdeš? Ano. Co když se v noci probudím a on na mě bude zírat? Hlídej ho, Franky. Žádnej strach, Koule. U mě je v bezpečí jako u maminky. Tak, jaký máš rád, Jaye? Mám tady heřmánkovej, mátovej, citronovej. Máš bolehlav? Bolehlav. Doktor Newman se má dostavit na chirurgii. Doktor Newman se má dostavit na chirurgii. Můžete jít dál. Jak mu je? Ještě pořád je v bezvědomí. Před chvílí ho přivezli ze sálu. Je tam s ním sestra. Anestetika přestávají působit. Tohle to zmírní bolest. Thank you.
Kam šla ta sestra? Do výtahu. Přiveďte ji. Sežeňte doktora. Jo. Kdo ti tím pověřil? Pro koho pracuješ? Mámaloj! Pojďte sem, potřebuju vaši pomoc. Co se Pojďte děje? Rychle. Dobro, pomoc. Už je pozdě. Poslouchejte. Kdo ti platil za ty vraždy? Kdo ti zaplatil, abys zabil Jay Lauryho? No tak Bobe, řekni, kdo byl za tím atentátem? Terry Malloy. Slyšela jste to? Ano, Terry Malloy. Romero je mrtvý. Určitě. Ano, určitě. Podívej, Terry. Chci z toho ven. Já už nemůžu. Dnes večer. Končím. Tak dobře. Chápu to. Kdybys něco potřebovala, zavolej. Kdykoliv. Hm? Opravdu kdykoliv. Haló? Koule, ahoj. Už jsi vzhůru? Jo. Jde o život nebo o smrt? Mohlo by jít. Myslím, že bys se měl rychle přijít. Proč, Franky? Laury tě chce uškrtit? Je to horší. Je pryč. Jako reakci na vlnu nespokojenosti hráčů a na hrozby bojkotu. Tak a to je ze sportu vše. Já to nechápu. Můj idol mi zmizí přímo před nosem jako David Copperfield. Už jsi viděl svůj nos? Stejně ti řeknu, je to energický chlap. Myslím, že je dost divoký. Kdybych tak mohl ještě jednou slyšet žádné jeho hlas. Žádné kulky, žádní zlí chlapci, kteří se mě snaží držet dál od tohoto mikrofonu. Teď vám mluvím. On žije, ale ne na dlouho. Jak to myslíš? Protože ho zabiju. Myslel jsem, že to nestihneš. Ještě jsem žádnou show nezmeškal. Když jsi včera zmizel, nevěděli jsme, co si máme myslet. Bylo to ve zprávách? Žertuješ? Byla to hlavní náplň zpravodajských pořadů. Ceny stoupají ke stropu. A já ten strop prorazím tvou hlavou. Ven! Jo? A kdo jste? Tak ven! Karle! A teď k vašim telefonickým přáním. Živě s Jayem Lauryem. Jak to, že jsi utekl? Dal jsi mi slovo, že se od Frankyho nehneš. Musím dělat tuhle show. Riskuješ život kvůli téhleté show? Co myslíš, že to je nějaká hra? A není? Já nevím. Zeptej se Jessica Jamesové. Koho? Je Malloyovou právničkou. Nebo spíš byla. Před hodinou ji našli policajti. Obličejem k zemi. Se třema kulkama v zádech. Byla to právnička. Nedělá se ti špatně z té tvé zatracené sobeckosti? Podívej. Já vím, že se nechovám úplně správně. Tak proč to děláš? Pojď sem. Chci ti něco ukázat. Podívej se. Vidíš, tak tohle jsem já. Nejsem mladý, nejsem hezký, nejsem chytrej. Jen se podívej, musel jsem si vymyslet svýho Jaye Lauryho démona ranního vysílání. Když mě to nenecháš dělat, můžeš mě klidně zastřelit ty sám. V éteru je už 60 vteřin ticho. Tak co říkáš? Můžu jít vysílat? Tak běž. Takže Terry Malloy si myslí, že mě umlčí. Nejen, že se pokusil nechat mě zabít, ale riskoval i životy mých fanoušků v divadle. Ale nevyšlo mu to. Ještě pořád mluvím. Mám totiž partnera. Vypadni! Vstávej! Co se to tu děje? Zbláznili jste se!
lidi. Ve městě to slyší, vy blbci. Drž hubu, Laurie. A hni sebou. Dobře, dobře, dobře. Co budeme dělat? Se, jen klid, je to dobrý. Tady jsme všichni v bezpečí, ticho. Šš. Dobrý, jsou pryč. Mám tady telefon. Nejdřív vyzkouším něco jiného. Běžte všichni do rohu, co nejdál odtud. Dámy a pánové, tady je host dnešního večera, pan Jay Kecal Lowry. Nemáš ani tušení, jak mi je z té tvé huby špatně. Chtěl jsem tě zabít už ve studiu, ale pak mě napadlo, že se s tebou seznámím. Možná mi taky podepíšeš knihu, co? Ale nejdřív se trošku projedeš. Chceš jet na předním sedadle? No tak pojď, Kecale, pojedeš vpředu, nacpěj ho tam, chlapi. No tak, tak správně, správně, Lowry. Konec vysílání, Jay. Zmáčkněte ho. Teď seš mým hostem. Slejková, určitě je to tady. Hned jak se potvrdilo podezření, nechala jsem Maloje sledovat. Jsou tam. Kde sakra jste? Právě vycházím ze studia. Už nemůžu čekat. Co je to? Co se to k sakru? Spusťte to! Otevři to auto! No tak sakra, otevři to auto!
cesty, idiote! Co je, přece to fungovalo? Přišel pozdě. Zatím se jistě děje, podávku. Tak stávat, stávat. Ruce na auto, rychle. Tak dělej. Stávejte, stávejte. Rychle, rychle. Ahoj, Jay. Ahoj. Jak je ti? Mám ti sundat tu pásku? Počkej. Co je? To si chci vychutnat, jak nejdéle to půjde. Jay, Jay, poslyš, doufám, že o tomhle budeš mlčet. Tak dobře. Poraď si sám. Jsem zpátky. Je to krása. Nikdo nemá rád můj hlas tak, jako já sám. Tohle byla pořádná lekce těm, kteří si myslí, že mě odradí od toho, abych říkal pravdu. Víte, mám totiž přátele, kteří by jim s chutí nakopali do zadku. Udělali to tomu křivákovi Terrymu Malloyovi a můžou to udělat komukoli. Jenže když jsem předtím o těch lidech mluvil, pořádně jsem to nechápal. Teď už vím, že tu jsou a bojují za nás. Snaží se z našeho města udělat bezpečné město. Chtěl bych jim za všechno poděkovat a popřát jim úspěch ve všem, do čeho se pustí. Ale teď zpátky k naší show. Máme zde Candy a Maury, lesbické striptérky a já se...